Vítám vás u nového videa. Tohle videjko bude opravdu speciální, jelikož to bude recenze i analýza k finále třetí série Sovího domu. Kdo ještě neviděl epizodu, tak to uvedu i menší spoilery. Jen pro případ, aby vám to neskazilo děj, a já to nebudu pokecávat a jdeme na video. Nemůžu uvěřit, že už je konec. Byly to tři neuvěřitelné roky. A jako takové, s tou se bohužel třetí série zkrátila na tři speciální epizody. A jako každý seriál, včera se nebo kdy skončí. Vyvrcholení samotného konce byl exponenciálně emoční, ale i srdcervoucí. Tak nám bylo oznámeno, že tohle není konec. A je tu možnost, že se v budoucnu dočkáme nových projektů, možná spin-off nebo prequel, s tím se to ale neví. Mé dojmy analýza. V této epizodě mě velice překvapila opět hravá animace. A co se týče začátku, jak jsme mohli vidět z minulé epizody, kdy sběratel Lusko, Nolus, Ida a Král se ocitají ve spánkové pasti, dá se říct. A každý si musí projít touhle noční můrou. Lu se podaří uniknout pomocí glyfů světla. S čímž pomůže Edě a Královi přišel jako skvělý a tvůrčí nápad. Jelikož jak víme, sběratel je dítě nebes. Takže to skvěle zapadalo. A po několika měsících se setkají, což bylo velmi emotivní moment. A nejlepší, ale zároveň strašlivý moment byl ten, když se Belo zmocnil kontroly nad budoucími ostrovy a přeměnil se na Titána, nebo jak bych to popsal. S tím se ho naši hrdinové snažili porazit a nastal emoční okamžik. V tu chvíli se totiž Belo dotkl Luz a kvůli tomu Luz z poloviny umřela, ale v okamžiku se Luz probudila v dimenzi mezi životem a smrtí. Potká Králova otce, což je Titán. S posledním životem, co má, daruje Luz na omezenou dobu svoji moc a z Luz se stává titánská Luz. S mocí, kterou má, dokáže zastavit Belose. S pomocí Idy a Krále se tedy snaží porazit Belose. Po nějakých útocích Luz přijde na to, že musí tam, odkud magie pochází, a to je srdce. Po tvrdých útocích s Belosem ho Luz odtrhne od srdce. Rozrostlý Belos po vroucích ostrovech začne mizet ve větru. Poté se Belos, neboli Filip, se dá do své pravé podoby a snaží se Luz smást. Že měl kletbu a tak na ní přivalí mraky deště, který Belo se navždy zastaví. Poté, co to udělala, tak Ida a Rain ho tuplem rozdupali, což bylo prakticky skvělý. Poté sběratel dal všechny obyvatele vroucích ostrovů zpět do normálu. A teď se všichni snaží setkat se svými rodinami. Poté můžeme vidět, že se sběratel chce vrátit ke hvězdám. Sběratel dá královýho medvídka, ale král ho dal zase sběratelovi. Poté můžeme vidět, že uběhl dlouhý časový úsek od poražení Belose, což podle přepočtu a podle odhadu je možných 3 až 4 let. A vidíme Luz v jejím pokoji, o něco starší. A vidíme, že má své stipendium. Kamila se s ní rozpovídá ohledně školy, o tom, jaký si vybrala obor, ale jak známe Luz, vybrala si všechny. Poté můžeme vidět konečný end credit, kdy si můžeme povšimnout i několika málo záberek, že si v něm zahráli tvůrci seriálu, včetně Dany Terez. Poté se všichni sejdou v Sovím domě, ohledně oslavy narozenin Luz. Potom sběratel na obloze uspořádá ohňostroj. Luz poděkuje Idě a Královi za to, co všechno pro ní udělali. Všichni se sejdou a Luz na oči dá do tří a všichni řeknou naschledanou. No a to by byla moje menší a fakt extrémně pěti analýza této epické finální epizody. Za mě skvělých 10 z 10, nemůžu nic vytknout, byla to pro mě nejen emoční část, ale taky jsem si uvědomil, co mi se dělá za tu celou dobu dál. A jsem jen rád, že jsem byl a doufám, že i vy jste byli fanoušky tohoto skvělého seriálu. Toto je vše, děkuju za slednutí.